Tak a my se budeme věnovat opět závodu, protože na startovní čáře nám stojí VSKB. No a samozřejmě můžete pozbuzovat, že toto jsou ti mladší, a ti to furt ještě pořád potřebujou. A hlavně si lepší dělá. Na terčík bílý praporek, zkontrolujeme košíček, tam je taky bílý praporek, no a čas na oném terči máme 22.43, na pravém terči 22.13, celkový čas 22.43.